Honza. Martina. Ahoj, já jsem Martin. A my natočíme dneska Ribery. Bob! Jedničku. Jo, no, jedničku. A tady Marta bude hrát ten Ribery Bob. Ať vidíte, jak to vypadá. No, tady ten. Tady tenhle čokl. No, vidíte stopy? Nevím. Nie, nic. Neuvidí, protože tam nejsou. No, one už zmizely. Jestli u tohoto videa dáte vidět, jak Marťo vyber. Více jak 13 lajků. Tak? Tak natočíme Ribery Bob dvojku. Pokud si ji stáhneš. Já ji mám už asi. Aha. Já nevím, jestli ji mám. A konec. Čest! No, dohráli jsme další hru. Nedal. A teď, jak jsme to dohráli, tak jdeme hrát další level. A přesto budeme natáčet další level. Takže teďkom... Poslední dva, aby to netrpělo. Netrpělo, co? Jsem čekal. Omlouvám se, že chceme natočit jenom tři. My budeme... Dva a půl. No, my budeme, jo. Dva a půl, protože tamten už jsme jednou točili. Poprvé tento nezvlád, protože jsme měli na nic kameru. A teď to natočíme. Jo, tady bude ten bastard, dívej. Já to budu nějak dlouho? Ne. A zpět. Master bude tady, děj. Schovat a Matě. Nemá. Aha, tak nic. Takhle to vypadá. Ne. Já budu hrát, když si říká. Tak jo. Takhle to vypadá u reklamy. Takže asi natočíme to. Ty reklamy si vůbec nevšímejte. No tak zatím je nějak ukvapuj. Tak, že kdyby jste dali 10 nebo 20 tisíc lajků, to tak bychom natočili spolu možná multiplayer, jestli se ho stáhne. To vůbec ani nejde. Ne. A napište mi do komentářů, jestli by to šlo a i bez, kdybychom neměli úkoly. Tichu. Jak jsi mě všiml? To musíme vzít tenhle klíček. Ty vole. No a takhle vypadá ten nápis, jak vidíte. A tady je retry, že? A já jsem musel dát retry kvůli toho, že jsem to nedal. A můžeme to vzít i ještě jinou zkratkou, ale to se mi nechce moc dělat. Ne, tam není zkratka, aha. Co to je, sorry? No, nevím. Tak je popelnice. Taky polda, on A stopy, V stopy. Co to, jak se myšlo? Dobře. No, vypadá to, že mi to moc nejde, tak ještě jeden pokus máme na to. Ne, aby jsme se s ním ještě do desíti, přesně. Počkej, a teďko by tu měl někde být, tady po celé mapě by měl být bastard, ale ten přijde, když tu budu dlouho. A zabije tě. Nezabije. Jenom když se nebudu schovávat, tak mě zabije. To je úplně husté. To hra jako? No tak jo, no asi. No tak sorry. No tak teďkom to zkusí Honza. Jako nejsem na to moc expert.
A? Tak utíkej. Tam nemůžeš, že tam to neumím. Okno, tam je okno. No, já jsem říkal, že to neumím. No, takže si to vem. Poslední, kámo. Poslední. Ty to blíž, Mario. No, pak budu hrát já. Team Bastard. My musíme mít ký. Ne, zdrej, zdrej. Kurka, kurka, kurka. A ty se pak těch stop zbavíš? Ne, tam nechoď už. Tyjo. No a jak to mám asi projít? Tak projdi. Normálně to proběhne. Nejde. A pak se schováš. A kde? Tam, to jsou punčochy. Dej mi to, já to zahraju. Ty máš klíč, aha. Tak kde já to zahraju? Tak ty mi řekneš, že tam mám jít, a. No já nevěděl, že tam bude zamek, že? Já to nehraju moc. Já to nehraju jen. Já to hraju jen trošičku. Ne. Jirka Král je hvězda o Prahy. Česká republika. Czech Republic. On není jenom on youtuber. Smucá tary. Tary je nejlepší. Ne, jako nejlepší youtuber. A kdybyste už tohle dílu a dejte takže dejte těch tady, dejte těch 30, 40 nebo kolik to říká lajků a natočíme pokračování a když tak je konec a nezapomeňte dát like a odběr, čau.